Marta se setkává s majitelem bytu panem Bastlem. Domlouvá se s ním na ceně za nájem, termínech platby nájemného a dalších údajích potřebných k podepsání smlouvy. Pane Bastle, to je Marta, nová spolubydlící. Dobrý den, těší mě, pane Bastle. Dobrý den, Marto, vítejte. Pane Bastle, řekl jsem Martě, že nájemné za jednolůžkový pokoj je 5500 korun za měsíc a veškeré náklady na vodu, teplo a elektrickou energii jsou v ceně. Pouze připojení k internetu je mimo nájemné. Ano, to je pravda, díky, Kvído. Pane Bastle, ráda bych vás poprosila o laskavost. Mám stipendium a dostanu peníze každý měsíc až 15. Je možné platit nájem 16. Obvykle ostatní nájemníci platí během prvního týdne v měsíci. Ale ve vašem případě mohu počkat až do 16. Vše je v pořádku, netrapte se. Děkuji, jste velmi laskavý. Marto, můžete mi platit v hotovosti? Ano, jistě. Myslela jsem, že budu platit čekem, ale to není problém. Můžu zajít ráno 16. do banky a vybrat 5500 korun v hotovosti. Dobře. Do té doby vám připravím potvrzení. Jaké je vaše příjmení? Wagnerová. Marta Wagnerová. Musím uvést také adresu ve městě, kde máte trvalé bydliště? Ano, na potvrzení musí být vyplněny všechny informace, protože ji musím předat na stipendijním oddělení univerzity. To je samozřejmé. Jaká je adresa? Bydlím v Ostravě, na ulici Sokolská, číslo 11. Pane Bastle, mohu už zaplatit nájem. A za Lízu také. Líza je teď ve Varšavě u své sestřenice a dala mi 5500 korun. Skvěle, Kvído. Tady jsou dvě potvrzení. Jedno pro tebe a jedno pro Lízu. Díky moc. Dobře, kamaráde, musím jet. Marto, uvidíme se 16. Před příchodem vám zavolám. Dobře, děkuji. Naschledanou. Naschledanou, pěkný večer.